Tak, začínáme před každým cvičením, začneme panákama, dáme jich 30, dělejte je hodně dynamicky, ruce se musí potkat na hlavou. Pěkně, měkký dopad, nespěchej na to. Jediný, kde spěcháme při tom odraze, BUM! Teď je expoze, měkký dopad. BUM! Expoze, měkký dopad, měkčí den dopad. Hop! Měkčí dopad, připravím se, BUM! Měkčí, tak, BUM! Dobře, můžem, dynamický výskok, BUM! Výborně, zášvih, srovnám se, připravím se, hop! Srovnám se, srovnám se, srovnám se, BUM! Ano, srovnám se, pojď, hop! Dobře, srovnám se. Hop. Dobře, děkuji. Hop, dobu, nahoru, ruka. Dobu, výborně, pojď, ruka, super, dobu, ruka, super, dobu, hop. Naposled, nahoru, takže na břichu, hrudník od země, podáváme si ze předu dozadu, předě, nespěchej na to, klidně zpomal ještě. Tak, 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 hezky, teď to bylo ono, takhle hezky budu cítit, to je ono, to je ono, furt hrudník od země, tak. Děkuju. Tak, přitáhnem loket ke koleni. Ty aktivní fázi zabereme, tam to si může malinko odpočinout. Bouchni do toho víc, bum, dobře. Dobře. Tak. Dobře. Děkuji. Hop, dolů. Hop, hop, dolů. Hop, hop, dolů. Hop, hop, dolů. Děkuji. Tak můžem. Hele, naposled, až máme všechno odcvičený, tak jako takovou výzvu, takový bonusek. Přeskokem, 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 Dane. Nelez tam, přeskokem. Tak angličáky, kde se chce říct do mrtva. Já si myslím, že bude stačit dobrých 20 angličáků. S přeskokem, Dane. Tak ano. S přeskokem.